Ahoj, tady je Radžiniš, já vás vítám u hedvábné mapy. No a musím říct, že už tady nějakou dobu sedím takhle nad tu rozloženou deskou. Připravil jsem si to tentokrát opravdu čistě jenom ta rozložená hra. Nechtělo se mi tady s váma vybalovat ty věci, což mi obvykle dávalo poměrně dost radosti a teď jsem úplně cítil, chci to mít takhle jako připravený. Ale to, co mi nechodilo, byly otázky. A vždycky, když jsem dělal hedvábnou mapu, tak to bylo o tom podívat se zpátky, za co máme poděkovat, za co máme projevit vděčnost, co máme pochopit. A tentokrát mi chodí, že tady nemám dávat otázky, ale že mám čistě teď odházet tu hru, přičemž otázky si stanovte sami. Napište si své otázky a pak tu odpověď, co vám dá hedvábná mapa, taky ohýbejte tak, aby vám dala odpověď na tu vaši otázku. Není to tak těžké, jak to vypadá, ale často jenom musíme trošičku ty slova přeonačit. Neříkám měnit význam, ale i když možná vás podceňuji, možná to všechno víte, umíte a já se tady zbytečně starám. Dejte mi vědět do komentářů, jestli se zbytečně starám o to, jestli dobře pochopíte, jakým způsobem vám to orákulum chce něco vyjevit. Mám tady tentokrát černou figurku, černá představuje nějaké velké změny, takže možná vám to přinese změny do těch záležitostí. Tak uvidíme. Já se tady jenom napíšu čísílka, která nahážu. Asi si nejdřív nahážu. Ne, odpočítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Takže odpověď na vaši první otázku přichází z pole odpočinek. A to pole odpočinek vůbec samo o sobě, nebo ta cesta, řekněme, znamená, v době zaměřené na výkon jsme zapomněli odpočívat. Ženeme se za výdělky, ženeme se proto, abychom zajistili sami sebe, ale kdy to skončí? Najít rovnováhu je přece jednoduché. Pokud hedvábná mapa vybere cestu odpočinek, dostáváte jasnou informaci o tom, že jste nějakým způsobem přetažení. A teď 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tady to počítám dvakrát. 8, 9, 10, 11, 12. Odměna. No a pole odměna jako jediné v této celé cestě nemá žádný popisek, je úplně vynechaná. A mně chodí, že ta odměna je čistě odměnou za vaše úsilí. Takže když si dopřeju odpočinek, přijde odměna. Když budu dál usilovat, tak možná ta odměna nepřijde. Takže odpočívejte, odměna přijde. Odpočinek je odměna. Co vám k tomu ještě chodí? Možná mi to taky napište do komentářů. Tak, budeme pokračovat dál. Otázka číslo 2. 8. 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jsme v poli odpočinek. A 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Opětování. Tak a tady už máme odpověď. Takže cesta stejná. To je zajímavé. Ať tomu věříš či nikoliv, energii teď získáš tím, že se postaráš o druhého.
že převezmeš část odpovědnosti, že zkrátka opětuješ to, co ti přichází a co možná bereš jako samozřejmost. Nezapomeň, že nic nemá věčné trvání ani dávání druhých. Ani dávání druhých. Takže opětování. Tím získám energii. Jo. Já to opakuju, že se na to ladím a že si z těch věd beru energii pro sebe. A stejně tak byste to měli dělat i vy. Z toho pochopení mi přichází energie. Možná jsem unavený z toho, že mám opětovat nějakou svoji energii, ale z toho pochopení, že nic netrvá věčně, ani dávání druhých. To, co beru jako samozřejmost, že to nemusí být. Jo, to uvědomění mi dává klid a dává mi porozumění. Úplně teď cítím jako... že se mi chce pomalu brečet z toho. Ne z toho, že by to bylo dojemné, ale z toho, že vlastně, jo, to je úleva to vědět. To, že jsem dával, je správně. Jo. Možná se cítím z toho unavený, ale bylo to podstatný. Bylo to důležitý. Možná, že teď přijde čas, kdy se to nějakým způsobem zužitkuje, že se to nějakým způsobem vrátí. A když ne, je to v pořádku. I dávání někdy končí. Jo. Už to cítíte taky? Je to síla, co? Tak pojďme dál. Zajímavý, že na tom posledním nám padly nejvyšší čísla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 a jsme doma. Tak. A cesta domova znamená. Naše pocity bezpečí mnohdy určuje spojení s energií domova. Potřebujeme posílit své vnímání být doma a jak toho dosáhnout? Konkrétní kroky, co byste měli dělat, abyste se cítili jako doma. A ten náš je skrytý pod číslem 24. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Cvičení. Ať už to bude yoga, pilates, tanec, běh, horolezectví, posilování, pohyb na čerstvém vzduchu nebo cokoliv jiného, máš to dělat pravidelně a soustavně. Není čas na výmluvy, není čas na jiné priority. Tvé tělo se chce cítit jako doma a chce se spojit s tvojí duší, ale nemůže. Protože mu bráníš. Blokuješ svou energii leností a výmluvami. No páni, kdo by to byl, řek? Víte, co mě teď chodí, že vlastně jsme nepotřebovali ani žádné otázky. Že ta hedvábná mapa prostě vyjevila to, co je teď důležitý. No,
Přátelé, já tenhle ten týden končím svůj 12-týdenní trénink a dostal jsem se na startovní čáru. A mám připravený další, takže já se flákat nebudu. A co vy? Tak jo, budu se na vás těšit příště. Mějte se krásně. Ahoj všichni. Rád bych chtěl poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří mě podporují. A s jejich pomocí mohu tvořit ten YouTube kanál s lehkostí a jsem za tu podporu velmi vděčný. Takže milí patroni, děkuju vám pěkně.